Tradice open air koncertů Filharmonie Hradec Králové nabírá na své oblibě. Ten poslední pod širým nebem se uskutečnil ve středu 24. srpna a na náplavku v centru východočeské metropole přilákal stovky posluchačů. Netradiční podoba prezentace klasické muziky je velkým počinem Hradecké filharmonie s cílem přiblížit tento žánr co možná největšímu publiku. Filharmonie hrála už na mnoha otevřených scénách. Už jsme byli tady vedle naší budovy, ale teď jsme se posunuli pod most vlastně, nebo vedle mostu, a využíváme ten prostor, krásný prostor, Labe, náplavka naproti, takže věřím, že si to lidi moc dobře užijí. Na programu zazněly skladby například Vodní hudba, Lazebník sevilský, Uherské tance, Polská krev nebo třeba Na krásném modrém Dunaji a mnohé další. Posluchači zcela zaplnili most i protilehlou náplavku a večer, kdy vyšlo i nádherné počasí, si užívali. Při poslechu se mohli i občerstvit nebo se svést na parníčku či loďce. Pro Filharmonie Hradec Králové se blíží začátek další sezóny. Zajímalo nás, co se do nové sezóny chystá. Vždycky se snažíme nabízet nejširší repertoár, který je možný, to znamená crossovery, to znamená i symfonické koncerty. Teď v září zahajovací koncert s naším šéf-dirigentem světového renomé Kasparem Cendrem, který dneska diriguje i ten koncert tady na náplavce. Filharmonie Hradec Králové bude také na podzim součástí halového turné po České republice a Slovensku s kapelou Lucie. Posluchači se tak mohou těšit na unikátní hudební aranže doprovodu symfonického orchestru, které obstará právě Filharmonie Hradec Králové.